Zdravím vás lidi, vítejte u nového dílu Dejvákovy recenze. A o čem se budeme bavit dneska? Bude to především elektronická hudba. Protože, jak jistě víte, já jsem dřív byl rocker a rockovou muziku miluju. Nebo já miluju celkově muziku. Ale poslední dobou se ke mně do života dostala hlavně především taneční hudba. A co mám fakt nejradši, tak je asi minimal techno, především Boris Brejcha, to jste si mohli všimnout vzhledem k tomu, že z předešlých recenzí jsem se mu věnoval. A potom asi na prvním místě je drum and bass. Především Subfocus, Delta Heavy a pak další DJové z UKFka. Ale o čem se chci bavit? O festivalu Beats for Love. V roce 2023 a 2024 jsem navštívil tenhle festiák a oba dva ročníky byly pro mě úplně skvělý. Na prvním byl Subfocus a na druhém právě Boris Brejcha a Delta Heavy. A rok předtím, v roce 2022, jsem byl na Lenitrolu a chtěl bych vám říct pár věcí, nebo mých pár postřehů, který jsem z těchto akcí získal a co si myslím, že je lepší a proč. Takže z Lenitrolu jsem byl nadšený, hráli tam moji oblíbený DJové, poprvé jsem viděl větší akci a co si budem povídat, ta akce je fakt velká. Její nevýhoda je, že prostě je zaměřená hlavně podle mě na zahraniční návštěvníky a je dost drahá, i když v podstatě jako všechno teď se teďka zdražilo. Nevýhoda je, že je to prostě uprostřed letiště, kde kolem nic není, bylo strašný vedro, takže člověk se nemá nikam schovat. A jednu nevýhodu vidím v tom, že si myslím, že hudba je hodně rozmanitá a je škoda podle mě se zaměřit vždycky jenom na jeden styl. Já jsem to nikdy nechápal za mladá, já jsem poslouchal hodně metal, ale měl jsem v okolí hodně lidí, kteří nic jiného než metal neuznávali, což mě přijde zase jako strašná škoda, protože té hudby je strašně moc, od písničkářů přes rapery, přes různý folkový a country zpěváky až vážná hudba má taky úplně skvělé věci, jako je třeba Vivaldi. Znáte něco, co má větší energii než je Vivaldi a čtvrtoročních období. Já jsem z toho vždycky urvaný. Tak, ale abychom se vrátili k tématu, na Lenitrolu prostě hraje non-stop jenom drum and bassy. To znamená, že stejný rytmus v podstatě hraje 4 dny a nemáte ani žádný jiný stan, kam se můžete jít schovat a změnit třeba trošku rytmus. Jo? Já teďka řeknu pár informací o tom Lenitrolu a pak vám řeknu beatsy a zkusíme to porovnat. Další věc je, že z organizačních důvodů vstupu mně přišlo, že my jsme šli na Pendulum na tom Lenitrolu, bylo po bouřce, dusno, vedro jak svině a ono fungoval jeden jediný vstup, když prostě všichni se chystali jakoby na tu hlavní kapelu prostě toho dne. A my jsme čekali prostě hodinu ve vstupu, protože tam byl jenom jeden vstup a každý ho kontrolovali prostě. Takže to bylo hodně nepříjemný a takových zážitků nepříjemných tam mám moc. Když potřebujete vjet do areálu, tak vás kontrolují policajti. Když vyjíždíte z areálu, kontrolují vás úplně každýho policajti. Vzhledem k tomu, jak je to tam uzavřený, tak oni si tam můžou udělat docela pěkný cvičení. Jsou i zprávy o tom, že občas zastaví autobus, prohledají to se psama. Je to hodně kontrolovaný, protože vzhledem k tomu, jak to tam je uzavřený, tak oni si asi na to můžou nabrat čísla a udělat si videa z toho, jak organizují různé akce. Proti tomu Beats, tam se dostanete hnedka z hlavní ulice a v podstatě vás nikdo nekontroluje a je to úplně jiná atmosféra prostě. Tam si připadáte na Lenitrolu jak na policejním státě a na těch Beatsech, když jsem tam jel, tak jsem si připadal dost takový svobodnější. Ale mám pak jeden příběh, kde jsem zase narazil na člověka, když prostě v jakýmkoliv systému narazíte na člověka, který vám tvrdí blbost, tak máte problém. Takže za mě, Lenitrol skvělej, hlavní stage suprová, ale jedna nevýhoda, kterou vidím a kde má Beats for Love hodně velkou přidanou hodnotu, je to, že oni jsou na letišti a asi aby zabírali moc plochy, nebo aby to měli logisticky jako asi lepší, aby se dostávali líp zezadu s tím stagem, tak všechny stage mají namířený do jednoho místa. A pak se stane to, že když už nechcete být přímo v tom kotli a chcete sedět třeba poslouchat z dálky, tak vám zezadu už hraje další scéna. Takže se to tam docela mydlí.
Ale teďka poslední 2 roky jsem tam nebyl a koukal jsem na nějakou propagaci, že se ten areál mění, tak mi můžete napsat třeba do komentářů, vy, co jste tam byli tenhle rok, jestli se to nějakým způsobem prostě změnilo a je to lepší. Tohle bylo prostě strašný, jo? Takže ta nevýhoda toho, že jede celou dobu jenom drum and bass a v podstatě ještě nevýhoda toho drum and bassu je, že ty lidi prostě jako mixujou furt ze stejných písniček. Jo? Já proto mám rád třeba Sub Focus a Delta Heavy, protože oni jsou zároveň i producenti té hudby a zároveň i dobrý DJové. Takže oni jakoby mixujou tu svoji hudbu, občas tam proloží něco jiného, ale je to jejich tvorba. Ale pak je spousta DJů, jako třeba MCC, který teďka byl na vícech, tak všichni z něho byli nadšení, ale mně to přišlo jako, že ten týpek pustil 20 nejoblíbenějších drumových písniček, jo? Že to bylo takový podbízivý a já mám radši prostě, když cítím z toho DJ prostě ten jeho styl, ten nějaký jeho Co jsem taky zjistil, což dřív nebylo, nebo co jsem dřív tak nedokázal uchopit, když jsem začal poslouchat elektronickou hudbu, tak mě bylo divný, že všichni jakoby mixují právě ze stejných písniček. Ale pak jsem pochopil, že je velký rozdíl mezi producentem hudby a DJem. Je hodně lidí, kteří dobře vyprodukují hudbu a lidi z ní mixujou, ale nejsou už třeba tak dobrý jakoby na ten živý projev. A pak jsou DJové, kteří třeba ani neprodukují své písničky, ale umějí ty sety udělat tak, že to má šťávu a šlepe to a přidají tam nějaký svůj skill. A podle mě zrovna Sub Focus a Delta Heavy jsou lidi, nebo Delta Heavy je víc lidí, ale prostě tyhle ty DJové umějí produkovat hudbu a zároveň umějí udělat svý sety. To třeba bych vytknul Wilkinsonovi, ten má úplně skvělý písničky, ale když jsem byl na jeho setu, tak mně přišlo, že to mělo hluchý místa. Jo? To samý třeba příklad, což vidím jako velkou nevýhodu, třeba Badadam. Určitě to všichni znáte a ta písničku prostě zmixoval od té doby, co ji vydali každý, absolutně každý. Takže to mě trošku mrzí, ale zase člověk si na to zvykne a pak zase miluje to, jak to ten DJ dá do toho setu. Takže asi takhle. Takže Lenny Troll dobrý, celkem drahý, ale to už prostě dneska, když někam vyjedete na nějaký festiák, tak vás to vyjde jako dovolená v podstatě, protože za všechno si musíte platit. Já jsem tam musel platit za 4 metry čtvereční místa asi 2600 a pak jsem se ještě si každý člověk, co tam bydlel, jako u toho auta, musel zaplatit vstup do toho kempu dalších nějakých 600. A ono, když se to nasčítá, tak prostě vám fakt vyjde ten festiák fakt draze. To jídlo prostě nenajíte se po 200, ale musím říct, že na tom Lenny Trollu bylo velice dobrý, že na těm Beats for Love zase to bylo trošku horší, nebo takhle. Někdy fakt za hodně peněz dostal člověk sračku, což pak člověka fakt naštve. Jo? A teďka pojďme k Beats for Love. Zaměřím se asi na rok 2024, protože z něho mám největší zážitky. Cesta do Ostravy mi z Trutnova trvá docela dlouho a ještě ve staré dodávce je to někdy trošku oser, ale já vám řeknu, jak jsem to vymyslel. Já si vždycky koupím místo na parkovišti, který je hnedka u areálu. Stálo to jeden rok 1000, druhý den 1500, ale jste hned u areálu. Jo? Můžete si kdykoliv dojít k té dodávce, vyspíte se v ní. Nevýhoda je, že tam není nikde toaleta, ale to se dá taky nějak zmáknout prostě. Jo, nechápu, proč tam nedej aspoň jednu tojtojku, když vidí, že tam lidi prostě stejně spějí, nebo i ty, co odjíždějí, tak stejně musí po té party přespat, než odjedou pryč. To je taky zvláštní, že na tom Lenny Trollu tam většinou všechny lidi zůstali, ale na tom Beats for Love vždycky bylo úplně narvaný parkoviště a když jsem se ráno nebo v poledne probudil, tak tam bylo třeba 10% aut, že vážně všichni tam prostě tak jako kumulujou, jo, odjíždějí, přijíždějí. A ještě další věc je zajímavá, že mám podezření, že hodně lidí tam přijede prostě fakt jenom na jeden večer, na jednoho interpreta. Lidí tam je prostě na Beats for Love fakt hodně, podle mě fakt těch 60 000, ale všechno měli až na jeden příběh, který vám řeknu, dobře zorganizovaný. Na to, kolik tam je lidí, kolik tam je stagí, jo, výhoda toho Beats for Love proti Lenny Trollu je taky v tom, že Beats for Love má strašně moc stagí, třeba 16 a nějaký nejdou ani najít. Vážně, každá je absolutně jiná, všechny jsou krásný, že to prostředí, prostě oni mají výhodu toho areálu, že ho využijou úplně do mrtě. Tenhle rok tam byly za 20 záchody,
jako z toho jsem byl trošku nervózní, protože oni ve 4 večír zavírají ty areál a otvírají až ve 4 odpoledne. A celou tu dobu je jako člověk bez toalety, tak jsem byl vždycky takový trošku nervózní, ale nakonec vždycky to nějak dobře dopadne lidi. Ale za 20 keramický záchody, to je hodně příjemný na festiáku. Každou chvíli to někdo uklízí, takže nemusíte mít strach. Pití. Se tam prout, nebo jak se to jmenuje, se teďka všude točí. On je takový sladký, jako 1-2 pivka dobrý, ale že bych to pil celý večer, tak ne, ale já stejně nejsem žádný pivař, takže v pohodě. Co se týče kontrol, tenhle rok to bylo absolutně bez problémů, minulý rok mám skvělý zážitek. Měl jsem prostě posledního jointa v krabičce, jdu na posledního interpreta a procházím prostě branou. A tam jsem viděl, že vlevo jsou o dost horší a kontrolují to, protože tam bylo spoustu mladých lidí a takový starší ženský a podle mě to měli nějakou praxi, nějaká bezpečnostní škola prostě. A oni asi, nevím, viděli, že dostanou dobrou známku nebo to prožívají ještě hodně, tak byli fakt jako tak, že tě prohledali celýho. A já ukazuju paní takhle taštičku a ještě říkám Tomášovi, tebe určitě chytnou, ty jsi mrtě podezřelej. A jdu tam prostě sebejistě k ní a dám jí také taštičku. A ona k ní začuchá a řekne, máte tam trávu? A já jsem si myslel, že tam fakt žádnou nemám, ne? Takže ona, otevřete tu krabičku, tak já otevřu krabičku a tam vidím jednoho jointa. Pak jednoho úzkýho malýho jointa. Ani jsem nevěděl, že ho tam mám. A ona, tak to vyhoďte, já no to vyhazovat nebudu. A ona, tak si ho běžte někam vykouřit, dovnitř s tím nepůjdete. A tam jsou dva vstupy. Tak já si říkám, no tak dejváku, pojď, to prokoumáš. Tak jsem šel, venkem jsem došel k tomu druhému vstupu, který je asi 200 metrů od toho. A prošel jsem normálně dovnitř. Ale ještě jsem byl prostě v takových těch jako zábranách. A najednou vidím, jak z toho druhého stanu běží prostě taková mladá holka a řve na mě, stát, ze mě nikdo krávu dělat nebude prostě. A normálně jsem musel před ní toho jointa prostě zahodit. Takže jako já jsem to nechápal, přišlo mi to hodně komický. A tenhle rok mám znova další příběh, ale ne už u vstupu, tam žádný problém nebyl, to mně přišlo, že na to, kolik tam vždycky šlo lidí, že to odsejpalo strašně rychle. Ale myslím si, že ve čtvrtek jsem tam jel, ráno, přijedu tam a jsou třeba 2 nebo 3 hodiny. A říkám si, vidím tam, že tam jsou 2 vstupy a jeden je pro opáskovaný a druhý ne, tak si říkám, tak si nechám jo, stop lidi, ještě vám to řeknu jinak. Já přijíždím prostě a tam je odbočka z hlavní a tam stál kamion, já tam jedu za ním a přijde ke mně nějaký mladý týpek a říká mi, máte kartičku? A já říkám, ne, nemám. A on, no tak jeďte pryč a já nikam nejedu, já potřebuji tady doprava jet na parkoviště a tam zaplacený parkování a ukazuju mu vstupenku a on, no to když nemáte kartičku, tak nemůžete a já, ale tu kartičku mi dají vevnitř, ne? A on, no, tak si zajďte tam 2 kilometry na benzínku a dojdete si pěšky. A já říkám, cože, to tady mám mít jako 2 kilometry sem, vzít si kartičku 2 zpátky. Pak to tady celý objíždět a pak jsem zase přijet, jo. A on, jo. A to bude dělat všech těch 2000 lidí, co to má parkování. A on, jo. A já, tak to budou na té benzínce rádi, ne. Tak pojedu a druhý týpek mi říká, až odjedou ty policajti, tak jeďte. A já pane, nikam nejedu, já tady mám jí stupenku a já tam chci jít na to parkoviště. A on, jo, tak to jeďte. A já, no ale tak proč říkáte lidem takovýhle věci? Když mě byste to tady o hodinu, byste mi to tady zkazili, abych tady musel lítat pěšky v tomhle vedru, ty vogo. A on, jo, omlouvám se. Tak přijedu tam, na to parkoviště, tam zas týpek mi říká, no jako nezlobte se, že jsem nervózní, ale já už jsem tady druhý den a já, tak to je teda problém. A on, zaparkujte vlevo a já, ne, já zaparkuju pod takovým stromem vpravo. A on, tam není místo, já říkám, jo, kamarád mi tam drží místo. A on, jo, tak já se jdu s váma kouknout. Tak já jsem jel, on šel kilometr za mnou, já jsem tam zaparkoval, on mi řekl, ať to dám stranou víc, já jsem to dal o 10 centiáků stranou a on řekl, dobrý, a odešel. Tak a pak jsem si říkal, že se nechám opáskovat, to se omlouvám, že jsem vás předtím tak jako napěl a nedořekl jsem vám to. Tak si říkám, opáskuju se, abych měl pak rychlejší vstup dovnitř. No jo, ale to jsem si myslel. Takže jdu do stanu, kde je napsaný páskování. Tam mi řeknou, no my páskujeme až o 4.
Tak já jdu zpátky k autu, ve 4 se severu jdu tam, do toho stanu, kde je napsaný páskování a ona mi ta holčina říká, ta, co mi říkala, že páskují až ve 4, tak mi říká, my tady nepáskujeme. A já, aha, a kde páskujou? A oni, na informacích. Tak jdu na informace, říkám, dobrý den, já bych chtěl páskovat. A oni, no tak to ne, to my tady nepáskujeme. Říkám, a kde páskujete? A oni, že u vstupu. A já, no ty vogo, já nechci dovnitř. A on, no to musíte. Tak jdu ke vstupu, tam jsou milí, všichni opáskujou mě, jdu dovnitř a vidím, že u toho druhého stanu je napsaný exit. Tak tam jdu, chci vycházet a najednou týpek mi říká, kam jako jdete? A já, ven, a on, tudy se nevychází. A já, jo, a proč tady máte napsaný exit? A on, to je napsaný všude. Tak koukám, že na tom stanu, se kterého jsem přišel, je taky exit. Tak tam jdu a už jsem skoro venku a zase mi nějaký týpek na mě volá, kam jako jdete? A já, no já jdu ven a on, no ale tudy nemůžete. A já říkám, a kudy můžu? A on mi chtěl ukázat znova k tomu stanu, z kterého jsem přišel, ne? A já, zkuste říct, že z tamhle toho stanu, ty vogo, já jsem tam tuď přišel. Vy jste mě donutili sem jít, já jsem sem ani nechtěl. A teďka se nemůžu dostat ven, tak kudy jako mám jít ven? A on se tak rozlídl chudák a řekl, jo, tak běžte. Ale fakt jako dostat se ven z areálu bylo těžší, než se dostat v podstatě dovnitř. A od té doby už jsem neměl žádný problém. Delta Heavy předvedli takový skvělý set, že jsem u něj málem umřel, pak byl Dimension, který předvedl taky skvělou práci, pak byl Boris Brejcha, kde mě překvapilo, že tam nebylo tolik lidí jako na těch předchozích dramových setech, přitom Boris předvedl fakt super set, má nový album, tak z něho hrál. Sice prostě Boris Brejcha 1,5 hodiny, prostě to je, jak kdyby nehrál. To jsme se rozdupali a už to skončilo. To mě bylo trošku líto. Takže první den skvělý, tam jsem se vážně vyřádil a ty další dny byly taky na pohodu. Tam mě pak napadá ještě Vandal, hrál tam Fragonion, což bylo příjemný. A právě skvělý je, že stačí si procházet ten areál, když vás něco zaujme, takže tam má stage house, má tam hardstyle, tam má stage, pak Psytrance tam má fakt pěkně nasvícenou stage, dramová stage je fakt pecková. A jak říkám, proti tomu Lanitrolu je skvělý, že můžete poznávat spoustu muziky a v podstatě ani nestihnete všechno. Jo, a stačí tam chodit jenom s kamarádama po tom areálu a zajímavý je, že když tam je 60 000 lidí, tak si vždycky najdete místo, kde můžete mít nějaký soukromí nebo odpočinout si nebo tak. Jo, že jenom a i to chození tam je v pohodě. Jediný problém, kdy byl jakoby problém s průchodem, bylo, když na hardstyle hrál P-Cook, tak na to šli všichni a tam je hlavní průchod, takže se to tam zasekalo. Ale jinak jsem nezažil žádný jiný problém a i techno stage superová, tam jsme se vždycky prostě na konci večera šli vydupat. Já musím říct, že jestli chcete jít na nějaký elektronický festival, tak Beats for Love za to stojí. Určitě neuděláte chybu, i kdybyste tam měli jet na jeden den, tak je to superová akce a doporučuji ji prostě. Co se týče ještě akcí v minulém roce, tak jsem navštívil Roxy. Tam právě jsem se vydal na Delta Heavy. Myslím si, že tam hrál i Pixie a 1991. A to byla super party. V Roxy jsem byl poprvé a musím říct, že ten klub byl skvělý. Bylo tam akorát lidí, je to úplně superově vyřešený bar, já jsem z něho byl nadšený a ta party z Delta Heavy byla úplně super. Takže jo lidi, tohle je taková moje recenze. Možná jsem vám řekl víc příběhu z mýho všedního života, než konkrétně jak to tam chodí, ale určitě si můžete kouknout na jiný videa, kde vám dopodrobna budou ukazovat, jak to tam chodí. Tady máte jenom můj zážitek člověka, který od malička jezdí na festiáky a miluje hudbu. Jestli jste taky takový, nebo jste objevili zrovna elektronickou hudbu, nebo jste už dlouho její fanoušci, myslím, že z Beats for Love neuděláte rozhodně žádnou chybu a určitě, jestli tam budete, tak mě můžete na příštím ročníku potkat. Mějte se hezky. Čau lidi.